a co dnes? Tak vás občas přepadne samozřejmě hlavně v práci. Silvestrovský vlk. Toto jsou vaše výtvory, které jste udělali podle mě a podle mě si všichni zasluhujete palec nahoru. Dnešní recept jsem dostal z jedné základní školy. No nic, suroviny jsme pořídili do 20, takže u brousku prostři se. Takže potřebujeme snělý banány, ceduly, 3 prsty s trochou vody, hlodavce, slavného režiséra, koňský koblihy, hnělá rajčata, majoránku. No a všechny suroviny teď naházíme do čarodějného kotlíku. Za 3 až 4 dny přidáme 6 lžiček nebo sáčků našeho hospodského cukru. Nemícháme, pouze přiklopíme a dáme do trouby na 250 stupňů na 1,5 hodiny. Já jsem si mezi tím odskočil a tam jsem se doslova zpamatovávám se z toho až do teďka. Celý recept a podrobný návod za 2 koruny s nějakou pouliční přirážkou. No, není to žádná levná záležitost, co si budeme povídat. No a teď už podle chuti a nálady dozdobíme sezónním ovocem a můžeme vesele podávat. Vážení, já prostě nemám slov.